Každý projekt, jako třeba souborná nahrávka Čajkovského symfonii, je jistým způsobem unavná. Ale tohle je docela zajímavé pracovat se Semjonem Byčkovem, protože když jsme tu symfonii poprvé zahráli na psále, prostě se to přehraje, aby se zjistilo, co to je, že, protože díru z nás to předtím nehrál. Tak jsem si říkal, Ježíš Maria, to není nic moc. Musím říct, že maestro Byčkov má obrovský dar z toho vyždímat úplně jako maximum muziky. Jo. Vždycky se říká, že noty jsou dané, jsou napsané, dynamika, tempo, zrychlení, zpomalení, ale je tam spousta malý práce, ty si dá udělat detailní práce. A on vždycky super připravený a dostal od našeho ředitelství hodně času na ten projekt. To znamená, že opravdu ta symfonie se zkouší, pak se to přeruší, to zkoušení, vrátíme se k tomu za 3 týdny, kdy je zase čas, jo, ono se to mezi tím, jako si to lehne. To jsem tady nikdy nezažil ve Filharmonii, to tady nikdy nebylo. Se to přišlo na pulty, tak se to nahrálo, hotovo. Tady to má čas jako nějak v těch lidech trošku se to lehnout, doznít a potom se přijde a znovu se to začne čistit, jo, začne se to leštit, ta muzika. A tenhle ten zvláštní způsob práce má prostě bez pochyby jako úžasný efekt. To je na těch symfoniích je to strašně znát, jako jak jsou usazený. Jak to každý už to umí skoro naspamět, ale je to unavný strašně taky, jo, to bolí, jo. O to bolí, ale jako ten výsledek je výborný. Je to zvukově, muzikantsky, barevně krásný prostě. Myslím, že to každý pozná, i každý, kdo přijde do sálu na koncert Byčkova. A teď se trošku omlouvám, protože my muzikanti jsme trošku skoupí na to chválení dirigentům. Každý to musí prostě, kdo má kousek srdce, tak musí poznat, že ten koncert je mimořádný. Že ten koncert, že ty vlny z toho orchestru jdou. A já se vždycky o maestra trošku bojím, protože on jde vždycky jako úplně na hranu, protože to vypadá, že je absolutně vyčerpaný po koncertě. No my taky, to je pravda. No. Tuhle tu symfonii jsme teď dlouho nehráli, co budeme hrát. A myslím si, že si ji zahrajeme zase s chutí, protože už ji tam máme, jako jo, někde vevnitř, jo. Takže se docela těším, já si myslím, že to poznají i lidi, až budou to poslouchat, že to umíme, tu symfonii opravdu dobře.